Dobrý den, já vám dneska povím něco o webové evaluaci úloh, což asi si možná představíte někdo, kdo studuje ten Afelu, že máme tady nějaký systém, který nám vyhodnocuje úlohy. A já jsem byl teďka vlastně asi půl roku už vyvíjím alternativní systém, který bude jako možný tohle poskytnout i širší veřejnosti. Konkrétně teda ty hlavní cíle, co my jsme tam měli, jsou, že my chceme poskytnout možnost nějakým uživatelům, nejen našim studentům FELU, ale i široké veřejnosti, aby si mohli naprogramovat nějakou úlohu v RISC-V Assembleru. A zároveň původně jsme to měli adaptovaný, že to běželo na Gitu. Na Gitu se tam studenti mohli komunitovat úlohy, které se vyhodnocovaly nějakým evaluačním systémem. To nebylo úplně ideální, protože my jsme nebyli schopni všem těm vlastně uživatelům poskytnout okamžitý vyhodnocení, protože se to spouštilo nějaký moment po tom, co to odevzdali. Zároveň jsme to nemohli poskytnout nikomu jinému než studentům FELU, protože vlastně každý student FELU má přístup na Git, což vlastně nikdo z vnějšku nemá. Stejně tak ty úlohy nemůžou být v brute, protože kdyby byly v brute, tak zase lidi musí mít čuťácký login, kterým se přihlásí. Proto vznikl vlastně tenhle ten projekt. Když to řeknu dál, tak vlastně v dnešním stavu, jak to vlastně vypadá, člověk se může přihlásit, registrovat, potom tam nahraje nějakou tu svoji úlohu, k ní dostane relativně okamžitě vlastně vyhodnocení, zjistí, jestli se mu to povedlo vyřešit. Pokud se mu to povedlo vyřešit, dostane za to nějaký body. Ty body dostane podle toho, jak ten jeho kód je v porovnání rychleji oproti ostatním uživatelům. Vidí nějaký teda žebříček, zase může se porovnávat třeba se svýma spolužákama, známýma. Funguje to vlastně úplně jako normálně, jak byste čekali. Dole pod tím vlastně běží QTRV sim, což je vlastně editor, simulátor, který se vlastně vyvinul tady na ČVUTu, používá se dneska pro výuku a taky má command line interface, který je velmi úspěšný a funguje velmi krásně, takže se na tom dá postavit celý ten evaluační systém velmi jednoduše. Pro mě teda, když jsem do toho šel, tak jsem vlastně nevěděl moc, co všechno budu muset udělat, jak si s tím poprat, ale beru to jako hodně dobrý vlastně způsob, jak se na tom něco naučit, což asi většina z vás taky zjistila, že nejlíp se člověk učí, když vyvíjí nějakou aplikaci. Ten evaluační systém vypadá teďka takhle, on je to možná líp vidět, když to pak ukážu, ale tady člověk vidí nějaké zadání té úlohy, ta se tahá z nějakých předem napsaných templateů těch úloh. Zde vidí jako řešení té úlohy, nebo respektive vidí ten log toho řešení, to znamená, tady se spustil nějaký evaluátor a ten mi tady prošel testama, které jsou zadané v tom templateu té úlohy. A tady vidí teda ten žebříček, kdy ještě teda navíc vidí svoje poslední odevzdání a svoje nejlepší odevzdání, zase barevně odlišený. Teďka něco vlastně málo k Flasku, což je ten systém, který vlastně nebo je to ten webový systém, který mi tvoří tu webovku. Proč jsme si vybrali Flask? Protože to je asi jeden z nejjednodušších systémů, který se vlastně dneska dají jako na nich postavit nějaká webovka. Je to napsaný v Pythonu a je velmi jednoduchý s tím začít. Kdybych jako řekl něco málo k Pythonu, tak je to vlastně mikro webový framework, protože on nemá v sobě vlastně žádný tooly. Oproti třeba Django, který vlastně, když vy si nainstalujete, tak už má nějaký předem připravený systém, který vám vytvoří tu vaši stránku. Například třeba Django obsahuje login systém, takže všichni uživatelé už, když stavíte nějakou třeba blogovou aplikaci, tak už tam existuje nějaký předem zabudovaný systém, ať už přes loginy, anebo různý jako registrační třeba e-maily. Ve Flasku si to všechno musíte udělat sami, ale zase jste v tom trošku volnější. Já jsem původně, když jsem začínal, tak jsem to psal v Django a ne úplně dobře se to jako vyvinulo, protože začít s tím Djangem není úplně jednoduchý. Člověk se s tím musí jako naučit, co je kam dát za soubory, kde vytvořit takovou složku. Flask zase, když se něco pokazí, tak se to pokazí a musíte si to trošku zjistit, co se tam děje. Ale zase je to velmi jednoduchý, protože to, aby jsme vytvořili Flaskovou aplikaci, tak nám stačí takovýhle kus kódu. Což asi pochopíte, že my jsme si vytvořili nějakou Hello aplikaci, která jediný, co udělá, je, že vypíše Hello World a vypadá to takhle.
což je vlastně funkční kód. Oproti tomu, kdybych zase třeba tvořil webovky v PHP, tak musím nainstalovat celý třeba Apache server, abych vůbec byl schopný ty PHP skripty spustit. Tohle jsem schopný spustit u sebe na počítači vlastně třeba za minutu. To furt jako není ideální, protože teď si představíte, že bychom museli vypisovat všechny tyhle ty HTML stránky v tom kódu. To asi by se docela prodražilo, kdybych byl v nějaké velké společnosti. Proto tam samozřejmě můžeme přidat HTML a tak tam můžeme přidat HTML templatey. To pak vypadá následujícím způsobem. Já si tady naimportu nějakou funkci render template a pak, když tady mám třeba request na registr, tak já se můžu normálně tady vypsat registr HTML, když je to nějaká indexová stránka, tak můžu vypsat index HTML. To nám to jako usnadní, když tak k té přednášce jsou pak i exemply, takže si to můžete vyzkoušet, kdybyste se chtěli jako podívat. Co pak, jako my ale furt jako tam nemáme nějaký ten velký systém, který dokáže nasadit tomu nějakou jednotnou formu. Teďka pořád musím mít soubor HTML souborů, každý musí mít stejnou formu, aby to vypadalo nějak stejně. Problém je, že kdybych třeba upravil login stránku, tak bych musel upravit ten design, abych ho měl jednotný naproti všechny ty ostatní stránky. Čemu už dopomáhá templateovací systém Jinja 2, to je i třeba v tom Django právě. A když mám ten templateovací systém, tak už jsem schopný dělat nějaký komplikovanější věci s těma HTML stránkama. Což jsem třeba schopný udělat, mám jeden base template, který mám zadefinovaný někde vedle a z tohohle base templateu dědím všechny ostatní stránky. Konkrétně třeba ten můj web, tak tam je jeden template base HTML, z toho dědějí všechny ostatní stránky, pak je tam druhý template, který má už zaintegrovaný nějaký webový editor a z toho dědějí jenom všechny ty editory, všechny ty HTML stránky, které potřebují ten HTML editor tam, nebo ten web, kódový editor tam mít zainkludovaný. To vypadá pak takhle. Tak může třeba vypadat ten base HTML, ty templateovací bloky se tvoří složenýma závorkama a procentítkem. Takže tady třeba jsem si vytvořil v main contentu, mám blok content, když pak z toho dědím, tak tady zadefinuju, že to je ten blok content a ten se mi tam nainkludí do toho baseového templateu. Zase tady můžu změnit title a jediné, co potřebuje na začátku uvíc, je, že to extenduje ten base HTML. Co nám ale naštěstí pomáhá, protože třeba kdyby jsme měli nějaký registrovací systém, což zrovna v té naší aplikaci je, tak bychom si museli někde uchovávat nějaký sessiony. To naštěstí ve Flasku existuje jako extension, takže si můžeme nainstalovat, nebo ono to je teda vlastně to je jediná z mála věcí, co je zabudovaná ve Flasku, a to jsou sessiony. Typicky asi třeba PHP to je taky, zase přihlásíte se, využívám to session. A to nám velmi usnadní tvorbu toho registračního systému. To znamená, tady já si můžu vytvořit, že session user, to znamená, když já teďka budu přistupovat k naší vlastně té session, co tam je vytvořená, tak já budu mít uložený, že nějaký user, který se tam teďka přihlásil, má nějaký uživatelský jméno. A tohle uživatelský jméno se bude přenášet, kdybych třeba zavřel tu stránku, otevřel ji za 10 minut znova, tak tam budu pořád přihlášený. Nemusím se pořád přihlašovat. Což je výhodný, nemusím si řešit nějaký svůj session systém, už jsem ho dostal od Flasku udělaný a funguje vážně dobře. Ještě bych tady jenom upozornil, je tady možná tato věcička escape, zase mohlo by se stát, že někdo nám tam dá nějaký malicious údaje, který by nám chtěl třeba v databázi smazat něco. Často se udává drop all tables, ale escape by nám měl vyřešit právě tohleto a Flask ještě by měl garantovat, že pokud začnu používat ty HTML templatey, tak ani nemusím dělat tady ten escape, že by to tam mělo být zabudovaný. Nemusím se bát, že by někdo poslal nějaký SQL injection, který by prošel přes tyhle ty registrační nebo session systémy. Když jsem mluvil o těch databázích, tak my v té databáze, nebo jako databázový systém používáme Postgres. Asi jako jeden z těch větších umožňuje nám to vytvořit třeba triggery, který automaticky tahají
výsledky a přeposílá je třeba, že z posledního výsledku já vytáhnu nejlepší výsledek pouze pokud má menší skóre než ten původní. A opravdu jako ten databázový systém pro tu naší aplikaci je velmi jednoduchý, jsou tam vlastně 4 tabulky, není úplně potřeba to komplikovat. Takhle třeba může vypadat tabulka userů, jediný, co vlastně k userům potřebujeme ukládat, je nějaký username a heslo, e-mail, kterým se vlastně člověk verifikuje. K tomu bych rovnou řekl, že vlastně kvůli GDPR tak my nemůžeme ukládat nějaký osobní údaje, respektive pokud bychom je ukládali, tak je musíme po 2 letech mazat, jako ze zákona, což není úplně ideální. Proto teda my jsme přišli k tomu, že my potřebujeme pro e-mail, nebo potřebujeme e-mail pro to, aby se nám uživatel ověřil z nějakých bezpečnostních důvodů, aby třeba nám tam nechodily požadavky na hromadné registrování uživatelů. Proto my vždycky odesíláme verifikační e-mail, v tom e-mailu je poslaný nějaký kód, což teda ale zase je proti tomu, že bychom neměli ukládat ty e-mailové adresy. Proto my je teda zahešujeme a když je zahešujeme, tak je ještě teda uděláme nějaký ten salted hashing, tudíž my neznáme vlastně ty e-mailové adresy. Já nemůžu poslat komukoliv z uživatelů e-mail, protože ho neznám. Obchází se to vlastně tím, že když potřebujeme odeslat, nebo třeba člověk si potřebuje udělat nějaký reset toho hesla, tak ten e-mail musí zadat a tím, že zadá e-mail, jméno, tak se to spáruje a odešle se ten registrační, nebo ten buď registrační e-mail, nebo se odešle ten resetovací e-mail toho hesla. Což zase je pro tu naší aplikaci dobře použitelný. Pak jenom pro informaci, takhle třeba vypadá tabulka těch submissionů, což je zase, když já jako uživatel odevzdám nějakou úlohu, tak ta úloha jediný, co potřebuje, je nějaký soubor, který je jako ten kód toho uživatele, to znamená, já tady odevzdám submission.s soubor, protože assembly, a jediný, co já potřebuji u té evaluationy tagovat, je, jestli byla ohodnocená. Pokud byla ohodnocená, já už ji z téhle tabulky můžu mazat, vlastně se mi tam pořád jenom recyklují nějaké úlohy, které čekají ještě, než budou vyhodnoceny. Dál pak mám teda results tabulku, což už je ta finální tabulka, kde se shromažňují všechny ty řešení, kde se vlastně zase vyplní, jak to bylo vyhodnoceno a i se mi tam shromažďují poslední a nejlepší kódy i výsledky těch uživatelů. V původním systému jsme to měli tak, že se nám to shromažďovalo jako soubory, což nebylo asi úplně ideální, protože to nebylo jednoduše přenositelné na jiný počítač, protože bych musel kopírovat všechny ty odevzdané výsledky a ještě to je třeba ohledem na nějaká práva složitější. Tudíž my, co teďka děláme, je, že se stáhne ten výsledek z té databáze, uloží se to do lomeno temp složky, tam se to vyhodnotí a může se to smazat. Jenom jednoduchá konfigurace té Postgres databáze v Pythonu vypadá asi takhle. Nainkluduju si package té Postgres databáze, vytvořím si nějaký konfigurační objekt, dictionary, který pak můžu předat do objektu connect. Zase, nebo respektive do funkce connect. Ta se mi připojí, vrátí mi kurzor a já už pak můžu psát normální SQL syntax. Přičemž SQL syntax je tam ve finále velmi jednoduchý, protože já buď vybírám data, nebo je modifikuju. Není to moc složitý. Jak teda funguje ta jako finální evaluace těch úloh? Je to velmi jednoduchý. Já jsem tam napsal wrapper v Pythonu na ten QTRV syncly. Do toho se mi vlastně předají všechny ty soubory, které jsou potřeba. Já bych radši asi ukázal ten kód. Já tam vlastně předám jak parametry, které tam mají běžet v tom simulátoru, tak tam předám i ten soubor, který se má vyhodnotit. Ten soubor se mi skopíruje někam do lomeno temp. Na tom se spustí ta evaluace, ale ještě předtím, než se to spustí, tak já musím nadefinovat, co chci porovnávat a co chci testovat. To znamená, já si tady můžu vytvořit jak konečné registry, kde bych chtěl porovnávat registry procesoru, což se většinou nedělá, ale je tady ta možnost, nebo můžu nastavit paměť, respektive adresy, které budu kontrolovat. Normálně se tady vytvoří dictionary starting memory, kde se projedou všechny ty range těch
té memory, kde jsou vlastně uloženy nějaké hodnoty. Pak se to tady vlastně nastaví a pak se to spustí. A co tenhle ten wrapper umožňuje, je, že vlastně já v jedné řádce kódu jsem schopný dostat jak log té evaluace, tak to finální score. Což je jednoduchý, protože nemusím pro každou tu submissionu evaluovat znova s nějakým nastavením, který neznám. Pak když to je ten základní systém a na tomhle tom wrapperu sedí ještě jeden systém, který bere ty submissiony z té databáze a pouští na ně ten QTRV sim. A ten se konfiguruje takovýmto tomlovským souborem. Zase je tam zvolena nějaká jednoduchá struktura. To znamená, že já tady nadefinuju, kam se má, nebo odkud se bere třeba template té úlohy, jak se to jmenuje, co se tam má složit, tady to můžu psát, no, co se tam má jako řešit, tady můžu to napsat dokonce markdownu. A pak pro každý test case mám nastavený, co budu chtít kontrolovat za úlohy, nebo co budu chtít kontrolovat na té jednotlivé úloze. To znamená, když tady mám například zase array start, tak já čekám, že na konci na té paměti, nebo na té adrese array start bude 2, 4, 6. Pak bychom si to ale chtěli ještě trošku zkomplikovat, tak co my třeba tam nabízíme studentům, je, že si nějak vyzkoušejí s optimalizací programu pro cache a například, že si můžou vyzkoušet vypisovat na seriálový input-output. To je možný, ale pak my třeba ještě můžeme umožnit studentům, aby odevzdávali program v C-čku. To už potřebuje nějaký makefile, aby se to zkompilovalo, protože my zatím úplně neumíme spouštět v QGRV simu C-čkový kód. Musíme to nejdřív prohnat kompilací do assembly. To se pak dělá takovýmhle stylem, třeba tady se nadefinuje max cache size a pak si ty studenti můžou nadefinovat, jaký parametry ta cache bude mít. Zase tady já dám parametry nějaký ty cache jiný. Pak třeba evaluace té úlohy, která vypadá takovýmhle stylem, ta umožňuje výpis a čtení ze seriálového linky. A tady je možná vidět ten makefile. Já tady mám nadefinovaný makefile, který mi vytvoří ze submission.s mi vytvoří submission a ten se pak pustí a zase se pustí v tom v wrapperu a tedy se ve finále pustí v QTRV simply. Je to relativně jednoduchý a abstrahuje to trochu ten problém s tím, jak nastavit ten jednoduchý systém. Možná to porovnání můžem dát? No, že vlastně, abych ukázal, jak to vypadalo v historii. Ano, dobrý den, takže já jsem původně pro naše studenty to řešil tím přístupem embedded programátora, takže tady vidíte, jak vypadá tabulka výsledků od embedded programátora, to znamená, přijdou požadavky v Gitu, ty si přes hook pošlou HTTP požadavek na můj server, Pishavirt, na něm se v SGI v Pythonu vytvoří nějaký soubůrek, který říká, že je tam nový požadavek. Podle toho si potom jednou za minutu stáhne nějaký shellový už skript, který běží pochopitelně ne pod mým účtem, ale pod nějakým hodně omezeným, tak si stáhne informaci, že student odevzdal úlohu, stáhne si z Gitu aktuální stav toho Gitu toho studenta, v něm si najde ty soubory, které by tam na určitých místech měly být a potom takto vydá nějaké ty výsledky a vypadá ten výsledek asi takto. No a tady vidíte, jak to udělá webový programátor, takže se můžete podívat na kolegu, jestli nám předvede, jak to vypadá u něj. Tak. Vypadá to takovýmhle stylem, já si to můžu zase odevřít, tady se teda zrovna přihlásím jako admin a takhle nějak vypadá to uživatelské rozhraní, já si tam přihlásím. Jinak zatím je tam toho hodně málo a vy máte tu šanci vítězit a napsat nejlepší kód v assembleru, případně v C-čku a máte k dispozici 7 úloh a z každé té úlohy se hodnotí 5 kteří dokáží napsat kód, který vykoná tu danou úlohu v nejmenším počtu cyklů a zítra ve 12.45 bude vyhodnocení a 5 nejlepších v té celkové sumě dostane trička ČVUT FL poslední módy. Takže to je pro vás možnost si zasoutěžit.
stačí si vzít QR kód nebo přejít na tuto stránku a máte dveře k vítězství otevřené. Takže. A jinak děkuji panu Velcovi, že se pustil do této aplikace. Ze začátku to byl takový nápad, že bychom to mohli udělat trošku lepší. Cíl je potom i nabídnout to, protože jsme byli osloveni z Riskové International, aby jsme připravili nějaké podklady pro mezinárodní hackathony k architektuře RISC-V. Takže to byl ten prvotní vlastně podnět z Special Interest Group for Academic and Training. Ale zatím si s tím chceme pohrát tady a vyzkoušet to na vás, jako na zkušebních králících, jestli to teda bude fungovat. V případě kolega teď před chvílí doprogramovával poslední chyby, tak uvidíme, kolik se jich ještě vyskytne. Takže kdyby tam byly nějaký mochy, tak se omlouváme dopředu. Nemáme notáře a soutěž není spravedlivá, protože ne, že bychom chtěli, aby byla nespravedlivá, ale kdo ví, co se stane v systému. Tak, děkujem za pozornost. A... Díky. Nějaká otázka z pléna? Tady jsou papírky. Kolegové tady budou k dispozici určitě celou dobu, takže se můžete případně zeptat a získat papírek. Jestli mohu říct, vlastně odpoledne po obědě začíná workshop, kde můžete dostat i nějaké hinty, kde vám, když tak, pomůžeme s tím začátkem, abyste aspoň první bodík získali. Tak. Takže děkuji.